Nové CMS je redakční systém, který je součástí webu z dílny New Logic Digital. Je intuitivní a uživatelé se v něm snadno vyznají. Na ovládání si snadno zvyknete. Klávesové zkratky, drag and drop, označování položek a interakce na pravý klik myší jsou stejné. Díky zkušenostem z předchozí verze CMS jsme byli schopni připravit pokročilé řešení. Jeho součástí jsou nadstandardní funkce jako inteligentní výřez obrázku nebo náhled stránky a jednotlivých sekcí webu. Novou verzi CMS neustále zlepšujeme a aktualizujeme, na rozdíl od starších CMS, kde jsme ukončili aktivní vývoj. Práce v novém CMS je snadná a intuitivní. Někteří klienti zvládají doplnit kompletní weby i bez školení, které je vždy součástí naší spolupráce. A proto si nás vybral Siemens jako partner na vývoj webových stránek pro své sekundární projekty. Konkrétně se jednalo o projekt tiskového centra, kariérní stránky Siemens Vývojář a výroční stránky k oslavě 130 let založení společnosti. Přechod ze staršího CMS na nové CMS přinesl pozitivní změny tak jak uživatelské přívětivosti. Klienti se dříve obraceli na support s dotazy týkajícími se například editace patičky, vytvoření externích odkazů a jejich otevření do nového okna, nebo například duplikace stránky pro jednoduché vytvoření dalšího obsahu, anebo také možnosti libovolného řazení obsahu na jednotlivých stránkách. Hledáte systém, který vyřeší opakující se problémy se spolehlivostí a flexibilitou vašeho aktuálního webu? Ozvěte se nám a společně najdeme to nejlepší řešení.